pane režisére, kde mě chcete? Já! Palice Dubová! Že jsem toho kluka nutil zlobit! Já to můžu! To já povídala! Stop! Jo? Snažíte se pěkně, jo? Já si říkám, víte, že bychom to zkusili beze slov. Dobrý den. Podle posledních vědeckých výzkumů bylo zjištěno, že převážná většina dětí doma i ve škole zlobí, perou se, odmlouvají a podobně. Je tu ovšem malé procento dětí velmi hodných a s tím se musí něco dělat, jinak se to rozšíří a bude zle, říká známá odbornice na tuto otázku magistra Alžběta Klopotná a ta tomu jistě rozumí. Děcko musí zazlobit.